Petipsy a finalisty již máme připravené před boxy ještě nastartovat návnadu a můžeme startovat. Forestam, Gilardino, El Nino, Luis Intai Makendi, to je šestice Petipsů, která již čeká na start v boxech a bylo startováno. Nejlépe vyrazila trojka, to je El Nino, následovat Forestam tam znějšku. Nyní se tam ale hlásí také Češka, to je Luis ze Springbart a s Luisem také s dvojkou běžící Gilardino, opravdu nádherný souboj, tu vedoucí příšku mezi Gilardinem a Luisem a Gilardino jako první.